Richarde, jaké jsou pocity po vítězství nad Švédskem? Tak určitě dobré, protože jsme vyhráli, ale ten zápas jsme nezačali dobře, prohráli jsme 2-0, nehráli jsme dobře, neměli jsme pohyb. Pak naštěstí po přestávce jsme si něco řekli v šatně a nastoupili jsme úplně jinak, začali jsme hrát, víc jsme brusili a drželi jsme se na kotouču a to myslím, že dneska rozhodlo. Švédové praktikují takový důrazný styl hokeje, je to ten typ hokeje, který vám vyhovuje? Tak nevím, jestli nám vyhovuje, ale i my jsme hráli docela dost do těla, konkrétně i naše linea se tam snažila něco vymyslet s tím zápasem, protože 2-0 jsme prohrávali, takže jsme chtěli jsme spoluhráče nakopnout, takže jsme tam šli do soubojů a snažili jsme se Švédy vyprovokovat a myslím si, že se nám to podařilo. Vy sám jste tam měl několik slibných šancí, co tam šlo udělat líp a nemrzí vás ty šance? Tak určitě každá šance mrzí, když neskončí gólem, ale jak říkám, já jsem tu od jiné práce, takže určitě to mrzí, ale není to tak hrozný, protože jsme vyhráli. No. Jak si zatím užíváte tu atmosféru turnaje? Tak určitě je to paráda, nestává se to každému, aby se dostal na místo světa, je to, dá se říct, splněný sen a jsem za to velmi rád. Richarde, děkuji za rozhovor.